Zeptám se tě teď na jednoduchou, možná až hloupou otázku. Jak se jmenuješ? A jak víš, že se tak jmenuješ? Někdo ti to řekl. A tohle je první příběh, který si na svoje téma uslyšel. A ty si ten příběh přijal. A jak si vyrůstal, začaly se objevovat další a další příběhy na tvoji osobu. Od lidí kolem tebe a od tebe samotného. Že jsi nějaký, že tohle ti jde a tohle zas ne. Že umíš nebo neumíš kreslit, nebo hrát fotbal, nebo zpívat, tančit. Že jsi dobrý v tom a v tom zas ne. A těmihle příběhy žiješ dodnes. A pozor, bez ohledu na to, jestli jsou nebo nejsou pravdivé. Pokud mi nevěříš, je to dobře, ale otevři si teď třeba poznámky v telefonu a vypiš si tam 5 různých situací, vzpomínek, které pro tebe byly nějakým způsobem emocionálně silné. A tu situaci tam jednou větou popiš. Co se podle tebe vlastně stalo a jak ses u toho cítil. Následně se zeptej rodičů nebo lidí, kteří byli v téhle situaci s tebou. Hele, pamatuješ, jak mi tehdy učitelka řekla, že neumím kreslit? Jak to vlastně bylo? A tady zjistíš, že oba máte jiný příběh. A pokud je to třeba situace s rodiči, i každý z vás 3 bude mít jinou verzi příběhu, jak se to tehdy stalo nebo nestalo, i když jste to prožili spolu. A pozor, později si navíc začal slýchat nejen jaký jsi nebo nejsi, ale jaký budeš, když něco uděláš nebo neuděláš. A takhle se naučíš, že pokud si uklidíš pokoj, tak si hodný a šikovný, a nebo pokud si ho neuklidíš, tak si líný a zlobíš. A následně si možná spojíš, že pokud budeš hodný, tak dostaneš nějakou odměnu nebo pochvalu. A nebo třeba nepřijde trest, který by normálně přišel. Začneš se učit, že pokud si hodný a děláš, co ti jiní říkají, tak je klid, akceptují tě, a nebo tě dokonce mají rádi. A tímhle způsobem ses naučil poslouchat ostatní a chovat se podle toho, co ti říkají. A sebe si poslouchat přestal. A nebo si převzal jejich příběhy za své. A ty příběhy se začaly opakovat i v dalších situacích a kontextech. A tvoje mysl začala přirozeně hledat potvrzení a důvody, že jsou pravdivé. Stejně tak, jako když si koupíš žluté auto, tak pak všude vidíš žlutá auta. Do té doby si je ale neviděl nikde. Znamená to, že nikde nebyly? Ne, jen si změnil svůj příběh. A když se nad tím opravdu zamyslíš, tak ti dojde, že většinu těchto příběhů z dětství žiješ dodnes. A teď si vem, že bys chtěl v životě udělat nějakou změnu. Někam se posunout, mít se líp. Že bys chtěl něčeho dosáhnout, ať už je to třeba zhubnout, vydělat, založit biznis, najít lásku nebo se přestěhovat. No jo, ale já přece nejsem ten typ člověka, který blá blá blá. A to je opět další příběh, který si vyprávíš. Bez ohledu na to, jestli je pravdivý nebo není. Henry Ford, ano, ten týpek, co založil tu automobilku, řekl jednou, ať už si myslíš, že něco dokážeš nebo nedokážeš, v obou případech máš pravdu. A ty si teď říkáš, jasně, další chytrolí na keci o pozitivním myšlení. To už jsem zkoušel 1000krát, to nefunguje. A já jsem to měl stejně. A pořád se ve mně byly tyhle 2 protipóly. Jasně, na jednu stranu to dává smysl, že pokud se soustředíš na pozitivní stránku věci, bude ti líp. Ale jak to mám udělat, když se mi všechno sere? Nedaří se mi, podvedla mě holka, naboural jsem šéfovi auto, vyhodili mě z práce, vydělávám málo, dosaď si tady cokoliv. A tak jsem se ptal dál, proč ten příběh není tak jednoduché změnit. Snažím se, ale pořád tomu tak nějak nevěřím. Jak to sakra udělat? A já mám silně racionální a analytickou mysl. A tak mi v tom moje hlava pořád bránila. Tak to prostě je a já nebudu žádný delulu a nebudu si tady vyprávět žádné pohádky, když pravda je prostě jinde. No ale jak jsem zkoumal dál a dál, narazil jsem na různé metody, jako například meditace, psychedelika nebo třeba terapie. A každá z nich mi po cestě odkrývala další a další kousek téhle hádanky. Ale v čem jsem opravdu našel odpověď, byla hypnóza. V hypnotickém transu se totiž můžeme dostat do svého podvědomí, do bodu, kde ty příběhy vznikly. A na to si v normálním stavu běžného fungování často racionálně už nevzpomeneš. Některé ty situace byly navíc tak bolestivé, že je náš mozek záměrně schová do našeho podvědomí, aby nás uchránil od utrpení, ale pořád jedná a funguje na základě nich. A v transu nejen, že se k nim můžeme dostat, ale můžeme je reálně změnit tak, aby nám sloužili, aby fungovali pro nás a pomáhali nám dosahovat toho, co chceme. Ne, aby nás neustále blokovali, omezovali a spouštěli nám strach, stres, paniku a abychom se pořád točili v kruhu a vlastně sami sobě bránili v dosahování toho, co chceme.
A nenahrávám na YouTube, protože si o mě někdo něco pomyslí. A nemám studio, tohle pozadí nevypadá vůbec profi. Jak mi takhle lidi můžou věřit? A co když se přeřeknu? A co když mi někdo nepochopí? A co když příští týden potkám kamaráda ze střední a on se mi vysměje, že točím nějaké videjka na YouTube a dělám chytrého? Tohle je jeden z konkrétních příkladů, který se mi, jak vidíš, povedlo překonat. Neboli jeden z příběhů, který se mi povedlo změnit. A bez hypnózy bych to nedal, protože to už jsem zkoušel snad 1000krát. A další skvělá věc na hypnóze je to, že k tomu potřebuješ jenom sám sebe. Nemusíš jezdit nikam do Peru, s nikým si povídat nebo shánět nějaké substance. Vystačíš si k tomu sám a můžeš to dělat kdekoliv. Jak přesně hypnoza funguje, si řekneme zase v dalším videu. A postupně tě naučím, jak ji můžeš využít i ty sám. Rozdíly mezi už zmíněnými metodami a co jsem se během nich naučil, ti taky rád popíšu příště. Pokud tě to zajímá, napiš mi nebo dej vědět v komentáři. No a ještě je tady jedna otázka. A není to nebezpečné? Nebezpečné je o tom nevědět, protože jak už teď víš, tvoje podvědomí a jiní lidé a i firmy ti příběhy na tvoje téma vypráví každý den. Tak sleduj tenhle kanál a začni o sobě konečně vyprávět příběh, který sám chceš. Změň ten starý, který tě pořád drží v místě, ve kterém jsi, a vyměň ho za nový, který tě dostane tam, kde chceš být. A víš, co mě ještě dostalo? Třešnička na závěr. Když svůj nový příběh budeš vyprávět dostatečně dlouho, i jiní kolem tebe ho přijmou a budou ho vyprávět s tebou. Pro tebe. Čau.